Nenechte si ujít nový díl pořadu Nebe nad hlavou, který vám od nového roku opět přinášíme. Reagující jedinec zvládá vrtochy počasí docela dobře. Dagmar Honcová vás seznámí se všemi meteorologickými jevy a tipy, které vám pomohou při výletu do přírody i za sportem. Jarní povodně, stání sněhu jsou součástí hydrologického cyklu. Jejich extremita ale záleží na mnohých faktorech. Nebe nad hlavou. V premiéře v pondělí, krátce po půl šesté podvečerní. Na Noé.